Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa. Všichni jste určitě zaregistrovali největší bombu mistrovství světa a to, když Jižní Korea porazila Němce 2-0, poslala je na poslední místo ve skupině. V dnešním videu se podíváme na možné důvody jejich neúspěchu, blíže se podíváme na situaci okolo Özila s Gündoganem a ukážeme si, jak Němci mohli hrát bez nich. Ještě nezapomeň odebírat náš kanál, aby ti neuniknou žádné fotbalové video. Let. Tak dlouho se nestalo, že by Němci nepostoupili ze skupiny mistrovství světa. Když já jsem viděl rozoslování skupiny F, absolutně jsem nepochyboval o tom, že Němci postoupí. Nebyla to sice nejjednodušší skupina, ale nic, co by Němci neměli zvládnout. Ale přesně proto všichni milujeme fotbal. Kdo by to řekl, že skupina nakonec skončí takto? To, že je něco špatně, bylo poznat hned po prvním zápase s Mexikem, kdy se Německo drželo většinu času míč, ale Mexiko bylo mnohem nebezpečnější a naprosto zaslouženě vyhráli. Ve druhém zápase si tak poradili se Švédskem, kde rozhodla až skvěle zahraná standardka Tonyho Krosse z nastavení. V tomto zápase mělo navíc Švédsko kopat penaltu za stavu 1-0. Takže Němci měli víc štěstí než rozumu. A největší šok přišel ve středu, když je zdolala Jižní Korea 2-0. Německo bylo jasně lepší, měli spoustu šancí, ale prostě nedokázali dostat balón za brankovou čáru. Fotbal je ale spravedlivý, Němci podcenili přípravu na šampionát a první zápas s Mexikem, a tak se jim to takto vrátilo. Problém Němců ale podle mého názoru vznikl už před mistrovstvím. Když se podíváme na jejich přípravné zápasy, je jasné, že něco nebylo v pořádku. Každý si pak říkal, že se jednalo pouze o přípravu a že se na turnaji opět rozehrají. Opak byl pravdou. Němcům chybělo to, díky čemu byli dlouhodobě úspěšní. Skvělá disciplína, jít do každého souboje na 100%, ochota bojovat jeden za druhého, touha vyhrát a hrát týmově. Není náhoda, že vítězové posledních mistrovství vždy na dalším vypadli ve skupině. Hráčům totiž chybí motivace a myslí si, že ze skupiny postoupí sami, ale musí si uvědomit, že každý soupeř se proti ním chce na další mistrovství vytáhnout. A proto nemůžete k žádnému zápasu přistoupit pouze na 50%. Zrovna od Němců bych toto nečekal, ale možná to má souvislost i se třetím důvodem, a to je absence hráčů, kteří dlouhodobě patřili k oporám národního týmu. Dokázali ostatní tak namotivovat, že si nedovolili vypustit žádnou situaci. Vyzdvihl bych Filipa Láma a Bastiana Schweinsteigera, který by pro Německo dýchali. Ještě zmíním střelce velkých turnajů Klozeho, který se vždy na tyto turnaje dokázal fantasticky připravit a hrál týmově. A je to nejlepší střelec z historie mistrovství světa. Všech jeho 16 gólů si nyní připomeneme ve videu. And here comes Klose. It's a goal for Germany. Kommt bei Klose 1-0. Mark Mason in Germany for a second. Miroslav Klose. Splendid save. But in by Klose for the rebound. Pull back for Klose. It's his 8th goal in World Cup finals football. Klose is going to make it 2. It's Klose. His 10th in all World Cups. Comes cross. Klose's header. He's got one. Klose's in. Teď se zaměříme na atmosféru v týmu, která nebyla úplně ideální po tom, co se Özil společně s Gündoganem vyfotili s tureckým prezidentem Erdoganem a předali mu své drezy. Gündogan na dres dokonce napsal, že ho věnuje svému prezidentovi. Politik Koenig poté prohlásil, že v německém týmu s Özilem a Gündoganem nefunguje týmový duch, protože ten, kdo do toho nedává celé srdce, nemůže mít potřebnou bojovnost. Jsou reprezentanti, kteří jsou hrdí na naši zem. Özil a Gündogan by měli uvolnit místa v národním týmu hráčům, kteří nevzdávají větší úctu tureckému prezidentovi než německé vlasti. Tuto věc poté řešilo celé Německo a hráči tak neměli úplný klid na přípravu a trenér Joachim Löw byl neustále bombardován dotazy ohledně této situace, což samozřejmě rozhodí náladu v celém týmu. Další důvod je špatná forma klíčových hráčů. Nejlepší střelec Německa na minulých turnajích Thomas Müller nenavázal na své výkony z minulých šampionátů a nedokázal se ani jednou prosadit.
Dále zmíním stoperskou dvojici, která se měnila v každém zápase. Do prvního nastoupila dvojice Boateng Hummels, která je sehraná i z Bayernu. Ale hlavně Hummels byl v tom zápase úplně mimo. A tak do zápasu se Švédskem nastoupil Rüdiger, který se ale také nevyvaroval jedné chyby. V zápase byl navíc vyloučený Boateng. Do třetího zápasu tak pro změnu nastoupil Sile s Hummelsem. Dále nehrál dobře již zmiňovaný Özil, který podle mého názoru prostě není týmový hráč. Nejvíce mi naopak z německého týmu líbil Toni Kroos, který i na mistrovství potvrdil, že momentálně patří k nejlepším záložníkům na světě. A poslední důvod, který zmíním, je nominace. O tom se už také hodně namluvilo. Já sám jsem točil video o tom, jestli je velká chyba nenominace Saného. Video vám právě vyskočilo, takže se na něj klidně můžete podívat. Nutno říct, že chyběl ještě víc, než si všichni mysleli. Dokáže se prosadit jeden na jednoho a vytvořit šance pro spoluhráče, což týmu v Rusku obrovsky chybělo. Dále chytal Neuer místo Ter Stegena, ale myslím, že toto rozhodnutí výkony týmu nijak neovlivnilo. Prvně si ukážeme sestavu s Özilem a Gündoganem. Proč zrovna tito dva? Reaguji na vyjádření politiků, aby tito dva hráče poslali z mistrovství domů. Tato sestava je ideální, pokud by Němci hráli proti soupeři, který hodně brání a je potřeba nějaká pomníková přihrávka a moment překvapení. Záložní trojice Gündogan, Kroos a Özil je jedna z nejkreativnějších na celém světě a svou chytrostí a přihrávkou jsou schopni překonat jakoukoliv obranu. Ani jeden z nich ale není defenzivně laděný, a tak při ztrátě míče vzniká velký problém. Když se podíváme na středovou řadu z mistrovství světa 2014, odkud si Němci odvezli zlato, vidíme rozdíl. Dva pracovití defenzivní záložníci Kedira a Schweinsteiger a před nimi Kroos, který tvořil hru. Özil v tomto případě nastupoval ze strany. Tento rok sice nastupoval Kroos společně s Kedirou na pozici defenzivních záložníků a před nimi Özil. Výkony Kediry měly ale hodně daleko od těch, co předváděl před 4 lety. Özil hrál bez zápalu a netýmově, tak jak to umí nejlíp na světě. A Kroos byl jediný, kdo tvořil hru a byl pro tým obrovským přínosem. Ale sám na to prostě nestačil. Teď si ukážeme, jak bych sestavu poskládal já. Do brány bych dal Ter Stegena, protože kdy jindy by si zasloužil šanci, než právě teď. Odchytal většinu kvalifikace, měl životní sezonu v Barceloně a Neuer celou sezonu nechytal. Obrana zleva Hector, stoperská dvojice z Bayernu Boateng Hummels a pravý back Kimmich. Dva defenzivní záložníci Kroos a Kedira s tím, že Kroos by byl kreativní a Kedira vyloženě defenzivní štít, který by se staral jen o defenzivu a pohyboval se před stopery. Veškerou rozehru by nechal na Kroosovi. Pokud by ale předváděl výkon jako v poslední době, hrál by Rudy. Před nimi Thomas Müller, protože je pracovitý, vrací se a je na tuto pozici zvyklý z Bayernu, kde hraje pod Lewandowským. Pokud bych se nedíval na nominaci, dám zleva Saného a zprava Royce, přestože zvyklý dát spíš zleva. Vzhledem k nominaci dám tedy doleva Royce a doprava Draxlera. A na hrotu bych nechal Wernera. Selhání na mistrovství světa bych nebral úplně jako chybu Léva. Podle mého názoru to nebylo tím, jakou postavil sestavu. Spíše to bylo přístupem všech hráčů, kde každý myslel spíš na sebe, než na tým. Co vy, co je podle vás hlavním důvodem neúspěchu v posledních letech tak úspěšného mužstva? Ponechali byste Léva u reprezentace dál, nebo by měl dostat šanci nový trenér? Ponechali byste Özila s Gündoganem dále v týmu, nebo byste radši sázali na hráče, kteří budou hrát 100% pro Německo? To všechno mi můžete napsat do komentářů nebo na Instagram. Ze skupiny nakonec tedy postoupilo Mexiko, které se utkalo s Brazílií, a Švédsko proti Švýcarsku. Já budu oběma týmům v osmifinále fandit. To je pro dnešek teda všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a že se zapojíte do komentářů. Zatím se mějte. A jaký je vlastně můj názor? Özil i Gündogan jsou skvělí fotbalisté, ale podle mého názoru ne pro Německo. Prostě nemají takovou tu mentalitu vlétnout do každého souboje, nenechat soupeři nic zadarmo a na hřišti vždy odevzdat maximum. Oba jsou schopni se na zápas vykašlat a odchodit ho. Já určitě nebudu zpochybňovat jejich kvality s míčem, v tom patří k nejlepším na světě, jak můžete sledovat na videu, které je sice staré, ale nic to nemění na kvalitách Özila. Já osobně bych teda tyto dva hráče už na další reprezentační sraz nenominoval, protože každý trenér potřebuje hráče, u kterých si bude 100% jistý, že budou bojovat za Německo na 100%. Jinak nevycházím jen z fotky s tureckým prezidentem, to by byla hloupost. Spíš je to dlouhodobější a oba mají takovou mentalitu, že buď jsou na hřišti nejlepší, ale když se jim nedaří, nedokáží to nahradit bojovností a nasazením. A pokud se takových hráčů najde více, vzniká problém a tým jako celek nemůže být nikdy úspěšný. Protože správný tým drží při sobě, vzájemně si důvěřuje a na hřišti i mimo něj si pomáhá. A právě takové týmy vyhrávají ligové soutěže a hlavně mezinárodní turnaje. Německo teda zklamalo, ale na druhou stranu se můžeme těšit na zápasy týmů, které ve vyřazovací části moc často nevidíme.
To je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a že se zapojíte do diskuze. Zatím se mějte. Čau, čau.